Strana 57 je nadepsána zlomky a vidím zde žlutý rámeček. Co je zde napsáno? Každý zlomek zapisujeme pomocí čitatele, zlomkové čáry a jmenovatele. Tak zde je zlomek, uprostřed je zlomková čára. Nad zlomkovou čárou je čitatel, udává počet dílů. Pod zlomkovou čárou je jmenovatel udává, na kolik dílů je celek rozdělený. Pojďme se podívat do druhého cvičení, přečteme si zadání. Vyjádřete zlomkem, jaká část celku je vybarvena. Celek, to je celý kruh, je rozdělen na čtyři části. No a počet částí, na který je ten kruh rozdělen, tak to se píše dolů do jmenovatele a ten počet dílů, který je vybarven do čitatele. Jedna čtvrtina. Tento kruh je také rozdělen na čtyři části, ale vybarvené jsou dvě, takže dvě čtvrtiny. Zde už nejsou čtvrtiny, ale třetiny, protože ten kruh je rozdělen na tři stejné části a vybarvená je pouze jedna část, jedna třetina. Tady znovu třetiny, ale vybarvené jsou dvě, takže zlomkem vyjádřeno dvě třetiny. No, tak tohle to je jasné: to je jedna a dvě části, polovina. No, a tohle se jenom vyměnili, takže také jedna polovina. Podíváme se na řešení. Jo, to jsme nespletli, ale teďka, všimli jste si toho taky? Podívejte se sem. podívejte se sem. Tady, kdybych si odmyslel tyhle ty rozdělené čárky na čtvrtiny, tak je to vlastně tohleto? Podle tohohle znázornění dvě čtvrtiny rovnají se jedné polovině. No, myslím, že tohle zjištění nám někdy do budoucnosti ještě k něčemu bude. A podíváme se tady na tu část, kterou zkusíte vyjádřit zlomkem. Tu část, nebo ty části, které jsou vybarvené. No takže si chvíli uh, vypněte video nebo přerušte si ho a udělejte to. Tak máme. Tak, jak jste tady počítali? Počet částí rozdělených. 8 a vybarvené dvě. Dvě osminy. Tady, nebo tady vlastně. To jsou taky osminy, ale jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři osminy. A tady čtyři části, dvě vybarvené. A tady tři vybarvené, takže dvě čtvrtiny a tady tři čtvrtiny. Máte to taky tak? Se podívám na řešení. Aha, taky. A teďka, hele, ale co kdyby tenhle ten byl tady? a tohle jsem si odmyslel, tak by to také mohlo být zapsáno jedna polovina. A tohle to taky. Tady, kdybych vymazal ty, tyhle čárky a neměl to rozdělené na čtvrtiny, ale jenom na poloviny, tak je to jedna polovina. A tady, tady kdyby tohle bylo přesunuté a odmyslel jsem si to, tak by to bylo, a byly to rozděleno na čtvrtiny, by to byla jedna čtvrtina že by se ještě s těmi zlomkami, zlomky něco dalo dělat. No uvidíme někdy v budoucnu.